Dobrý stav, to. Nechoď do těch klíčů, Kuba, je to zbytečný, boxu. Kojeno, to je ono. Boxe. A hned se, hned se. Ruce, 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 tak super, to je, Kuba, to je ono. Veď to ty, veď to ty. Faj, drž si střetiku. Pojď, to jde. Ale nechoď do těch ruce, nechoď do těch klíčů, je to zbytečný, boxuj. Martina, drž si střetiku. Tak, a tyhle to všichni půjde dole, všichni půjde dole, srazím to, tak, a rovný kopej, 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 to už je na potupný kolečko. Martino, vstaň, voda! Kde se takhle čáku? Když jsem dělal zlatní, když byl v rohu všemu. Mám tady šestek. Pojde. Musíš tím pět. Ne, pojďte, kluci, 40 sekund, jo, dokonce. Faj! Tak počkej si, až on tam vystrčíte hubu, srasí! A proč nekopeš? Proč nekopeš? Ruce! Evo no! Ruce! Jak on ničím pěne? Pohor! Před si držou, dobře, lásky. A jdemo! A zaříkujem. Hezky. Hele, kde natočujeme? Dobře, ale. Pojď si toto. Pravý ruky začínají. Ne, to bylo nahoře, vej? Ne, čistý ranky, kolo, vej. Jo. Byl čistý. Byl to narovnaný, vej.
pojď si podat spodku. Nevadí, nevadí, nevadí. Dobrý. Hey!